Ahoj, vítám vás u návodného videa k vypočítání 3D determinantu matice 3x3x3, který je potřebný k perfektní operaci kolene. Začneme tím, že již známe vzorec pro matici 2x2x2. Vidíme ho tady vpravo nahoře, lépe popsaný je v samotném zadání úlohy. Jako první krok si vytvoříme matici 3x3x3, je to jednoduchá matice od 1 do 27. Můžeme ji tady vidět zobrazenou jako 3 matice 3x3, které jsou v podstatě poskládané za sebou. Mohli by nám to vytvořit třeba takovouhle rychličku. Upravený Laplaceův rozvoj, který budeme používat, začíná tím, že si vybereme jednu vrstvu, na kterou budeme aplikovat. Já si například vyberu tuhle vrstvu, což je v podstatě první matice 3x3. Můžeme si vybrat jakoukoliv vrstvu, třeba všechny první řádky, všechny poslední, tady celý poslední sloupec, může to být například třeba takhle prostředek, ale myslím si, že pro jednoduchost stačí si vybrat tady první vrstvu. A z této první vrstvy budeme postupně udělat tento rozvoj pro všechny její buňky. Takže začneme třeba u jedničky. Nyní musíme vytvořit miner k matici, který bude obsahovat všechny buňky, které s jedničkou nezdílí ani jednu souřadnici. Nejjednodušší to bude si ukázat tak, že to vyškrtáme z tady původního zobrazení té matice, takže určitě nebude jednička, potom budou chybět všechny první řádky, všechny první sloupce, a zároveň celá první vrstva, protože i ta je sdílená s jedničkou. Vznikne nám miner 14, 15, 17, 18, 23, 24, 26, 27. Tady už máme přepsaný. Toto nyní dosadíme do rovnice a vyjde nám determinant -6, což je determinant této menší matice. Tuto -6 přidáme do součtu všech těchto menších determinantů, ale ještě musíme první vynásobit a bude to -1 na součet souřadnic původní buňky. Tohle je buňka 1, 1, 1 a proto bude součet souřadnic 3. Nyní si to ukážeme dál pro nějakou další buňku, pro změnu třeba 11. Já si tady to celé odstraním, pardon, 5, 11 tam asi úplně nepatří do téhle strany. Takže si vyberu třeba 5. Opět si vyškrtnu 5. Nyní vyškrtnu prostřední sloupeček a prostřední řádek pro všechny z nich. První vrstvu. Vznikne nám miner 10, 12, 16, 18, 19, 21, 25, 27. Zase to tak v podstatě zcvakneme. Já si najdu, který z výpočtů to je. Bude to nejspíš tady tenhle, ano. Dosadíme do vzorce, vyjde nám determinant -24. To opět přidáme do součtu a vynásobíme to -1. Tentokrát to bude na 5, jelikož 5 je buňka se souřadnicí 2, 2 a 1, tedy 5. Tak to uděláme pro všech 9 buněk tady v této vrstvě. Můžeme to vidět zde napravo, je to již vypočítané, takže to můžete třeba zastavit a propočítat sami, pokud máte zájem. A výsledek tohoto součtu bude determinant, který je pro tuto matici 0. Já vám už můžu popřát jenom hodně štěstí s úlohou, popřípadě trošku nastínit řešení pro větší matici, tady například 4x4x4. To by se dělalo tak, že opět vytvoříte tyto minery pomocí upraveného Laplaceova rozvoje. Vznikný miner bude matice 3x3x3, kterou jsme si zde popsali. Takže přeji hodně štěstí, jelikož operace kolene je již zítra.